Takže dobrý den, moje jméno je Bedřich Košata, pracuji stejně jako kolegové přede mnou ve sdružení CZ-Technik a mám takovou trošku nevděčnou roli, že jsem si toho vědom, že jsem teďka, tato prezentace je to jediný, co stojí mezi váma a obědem, tak se pokusím, aby to bylo nepříliš dlouhé a zajímavé. Ta prezentace se jmenuje Bezpečnost IoT zařízení. Já jsem ji připravoval vlastně na základě toho, že se nám povedlo právě pomocí turistů nějakým způsobem vlastně už předem odhalit botnet, který se posléze ukázalo, že se jmenuje Mirai a dělá velmi ošklivé věci. Ale nebude to jenom o tom, protože tato oblast je velice zajímavá a je velice příjemné na tohle téma dělat prezentace, vzhledem tomu, jak se ty věci teďka jako velice rapidně mění a objevují se nové a nové útoky téměř každý týden, tak je to opravdu zajímavé téma. Teď mi tady nefunguje tohle a už to zafungovalo. Já jenom úplně na úvod. Tahleta prezentace je součástí bloku o Turisu a je to proto, že v podstatě veškeré informace, které já vám tady budu ukazovat, tak jsou nějakým způsobem spojené s Turisem. Naprosto většina informací nebo dat, které analyzujeme, tak právě pochází ze sítě routerů Turis. Ale další věc je, že díky těm routerům Turis nám se vlastně povedlo daleko více vstoupit u lidí do povědomí jako organizace, která se touhletou věcí zabývá. To znamená, ve chvíli, kdy my jsme začali psát o tom, že existují nějaké nakažené kamery, tak se na nás obraceli lidé s tím, že mají podezření, že kamera, kterou mají doma, nakažená je, a tím se nám zase povedlo dostat se ke vzorkům provozu, ke kterým bychom se normálně nedostali, což je samozřejmě úplně ideální. Takže to bylo jen tak krátce. Botnet Mirai, to je tedy ten botnet, o kterém hlavně bych chtěl hovořit. Je to botnet, který je zajímavý tím, že vlastně se skrádá z velké části z takzvaných chytrých zařízení nebo IoT zařízení, podle toho, jak chcete. Ona spousta věcí, které dřív IoT nebyly, tak teďka IoT jsou, protože IoT je hodně populární výraz. Ale jsou to zařízení, v tomto případě jsou to hlavně třeba online kamery, různé CCTV kamery, nebo takové ty DVR, digitální videorekordery zase, které jsou připojené online, ale jsou v tom i routery a další takovéhle vlastně jakoby jednoúčelové krabičky nebo zařízení, která jsou připojená nějakým způsobem k internetu. Co je na tom zajímavé je, že ta velikost toho botnetu je taková, že on dneska dokáže generovat naprosto neuvěřitelné distribuované útoky, kdy on ty útoky, které zatím byly vidět, mnohokrát přesáhly, nebo v mnoha případech ty útoky přesáhly 500 gigabitů za vteřinu, což je opravdu hodně, ale já osobně si myslím, že ta kapacita toho botnetu je ještě výrazně větší. Samozřejmě si dovedete představit, že takovýhle útok je natolik masivní, že když se ty data, protože ten botnet je distribuovaný po celém světě, tak když se z těch jednotlivých konců světa ty všechna data sejdou na jednom místě, tak to dokáže položit mnohé jakoby infrastruktury, které jsou na DDoS útoky stavěné, protože se prostě ty trubky fyzicky ucpou a nemusí ani třeba úplně na konci, ale už mnohdy někde po cestě a podobně. Jak jsem říkal, je to rozšířené po celém světě, byť teda ta aktivita, kterou my sledujeme, tak je z velké části z Asie a potom z Jižní Ameriky. Zdá se, že to jsou oblasti, kde ty zařízení, které se zrovna staly terčem těch útoků, které byly napadené, tak to je zrovna ta oblast, kde jsou hodně populární. Jak se Mirai šíří? Když si představíte takovou online kameru, tak je to relativně jako jednoúčelové zařízení. Člověk by od toho nečekal, že to bude nějak možná příliš napadnutelné. Možná je tam nějaké webové rozhraní, abyste se mohli na něco podívat a tak. Ale ono se to ve skutečnosti šíří přes Telnet, co znamená protokol, který já osobně jsem měl už minimálně 10 let za naprosto mrtvý a takřka nepoužívaný. A vlastně v tomhle to mi oči otevřelo to, až když jsme spustili vlastní honeypoty pro Telnet právě na Turisu a zjistili jsme, že provoz v těchto honeypotech je výrazně větší než třeba v honeypotech pro SSH. To znamená, že stále útoky na tenhle ten protokol jsou aktuální a aktivní. Tak přesně přes tenhle ten protokol se to šíří a spočívá to v podstatě v tom, že
již jednou napadené zařízení, nebo na začátku určitě byl nějaký útočník, ale potom už se to šíří takřka samo. Ten útočník vlastně skenuje zařízení, která jsou dostupná na internetu a zkouší se připojit na ten port 23, což je standardní port Telnetu a v menší míře také na port 2323, což je takový alternativní port, na který se často ten Telnet přesune, když ho nechcete mít zrovna na té 23, aby to nebylo úplně jako hnedka na první pohled poznat, že tam ten Telnet je. Vyzkouší pár přihlašovacích jmen a hesel, má slovník, který není nějak extra dlouhý, ale v tom slovníku jsou přesně ty výchozí hesla pro různé typy zařízení, které jsou prostě přesně ty výchozí jména a hesla pro ty zařízení, na která on cílí, tak jsou součástí toho slovníku. A pak jsou tam taková ta populární hesla jako 1111, 123456 a password a podobně. Takže tohle to on zkusí a bohužel s velkou úspěšností se mu prostě do těch zařízení povede dostat. A jakmile tohle to udělá, tak on první, co udělá, tak zabije proces, který tam na tom telnetu poslouchal, aby nebylo možné se na to zařízení znova přes ten telnet připojit. A potom samozřejmě, jakmile se tam dostane, tak tam stáhne nějaký malware. Ten se spustí, zabije telnet a pak okamžitě, jakoby on zůstává jenom v paměti, neinstaluje se někam na ten systém, to znamená, i když to zařízení je prostě ve nějakém read-only stavu samo o sobě, nebo ani neumožňuje třeba instalaci dalšího softwaru, jemu to nevadí, on zůstane prostě v paměti. Ale to nejdůležitější je, že se okamžitě pokouší útočit dál úplně stejným způsobem. To znamená, jakékoliv nakažené zařízení se potom pokouší napadat prostě tisíce a desetitisíce dalších IP adres a takhle se to vlastně exponenciálně šíří dál. A ta síla je dneska taková, že když připojíte na internet nové zařízení, tak na ten telnet se vám někdo připojí během první hodiny určitě několika desítkách případů. To znamená, to zařízení, pokud je náchylné, má špatné heslo, otevřený telnet, tak když ho dáte na ten internet, tak ještě než to heslo stačíte změnit, tak už možná bude součástí toho botnetu. Proč je tolik zařízení napadnutelných? Problém je v tom, že, nebo jeden z problémů je v tom, že když si pořídíte takovou IP kameru, tak často chcete k ní mít přístup přes internet. To znamená nejenom třeba z vnitřní nějaké sítě, ale protože to typicky to umístíte třeba někam, sledujete tím nejenom něco doma, ale chcete tím třeba sledovat, já nevím, garáž na chalupě, tak když se budete chtít podívat, jestli ta garáž nemá otevřená dveře, protože vám tam někdo vlez, tak se tam potřebujete nějak připojit. To znamená, chcete, aby ta kamera byla přístupná z internetu. A když si ji pořídíte, tak výrobce vám dokonce doporučí a provede vás hezky tím, jak si to nastavit, aby se ten port 23, který ale mimochodem vy vlastně k tomu, abyste se podívali na obrázek z té kamery, vůbec nepotřebujete a to je vedlejší, tak jak si to hezky zařídit na svém domácím routeru, aby se vlastně forwardoval ten port z routeru na tu kameru. To znamená, mnozí uživatelé právě proto, aby k té kameře měli přístup, tak si forwardují ten port z routeru na tu kameru. Zůstane to stále na portu 23, protože to je doporučení toho výrobce, ono je to jednodušší, protože se to potom líp zadává do těch nástrojů, které na tu komunikaci s telnetem máte. Takže ani tam nedojde k tomu jakoby úplně nejjednoduššímu způsobu zabezpečení, že by se to přesunuli na port 23786 a tím byste vlastně jakoby trošičku tam vložili nějaký malý element zabezpečení. Takže to je jedna z věcí. Další věc je, že ty uživatelé si hrozně často nemění heslo. To je asi ten základní problém, který my vidíme všude a mluvíme o tom už roky a roky, že to je problém a pořád je to problém. Prostě ty lidi si to nezmění a když už si to změní, tak se tam dají nějakou geniální věc jako 1, 2, 3, 4, 5, 6, protože se jim o tom nechce moc přemýšlet a by se jim pamatovalo, kdyby si vybrali něco jiného. No a co je ještě trošku nepříjemné v oblasti tady té, o které hovořím, tak tam u některých těch zařízení dokonce to heslo nejde změnit. Tam je ten telnet prostě udělaný tak, že tam je natvrdo otevřený, natvrdo je nějaké defaultní jméno a heslo a nic se s tím nedá udělat. Což je samozřejmě ta nejhorší varianta, i když budete prostě uživatel, který by si to rád změnil, tak zjistíte, že to nejde, a protože vás to zase tak moc netrápí, jak si řeknete, tak to nejde, tak to tam nechám. Takže to je to šíření. Tady jenom pro zajímavost vlastně
jak my jsme jako kdy a jak jsme poprvé ten útok nebo to šíření toho botnetu zaznamenali. Tohle to je, jsou data z našich telnetových honeypotů, které máme na routerech Turis. A tady vidíte, tady vidíte vlastně počet IP adres, které my zaznamenáme na všech těch routerech každý den. Unikátních IP adres za každý den. A vidíte, že se to normálně pohybovalo někde kolem nějakých 20 tisíc, tady to mírně dostlo. Ale ve chvíli, kdy se vlastně začal šířit ten Mirai, tak to najednou vyskočilo na nějaké 100 tisíce unikátních IP adres každý den. Tady na tom dalším obrázku je vlastně podobný pohled, ale jsou to jenom nové IP adresy. To znamená, tady vidíte každý den počet unikátních IP adres, které my jsme nikdy předtím neviděli. To znamená, jakmile se ta adresa jednou objevila, tak už tady se neobjeví. A tady zase vidíte, že to mělo nějaké prostě něco kolem 10 tisíc a najednou to vyskočilo na 50, 60 tisíc každý den nově jakoby útočících IP adres. Se to snažil nějakým způsobem analyzovat. Jak vidíte, tohle to je někdy z konce data, někdy z konce června. Na konci června se začalo tohle to dít. My jsme se toho všimli relativně brzo a sledovali jsme, co se děje. Bohužel trošku nám do toho vlezly prázdniny, méně času dovolené a podobně, ale už někdy v červenci nám bylo celkem jasné, že se bude jednat pravděpodobně u nějaká IoT zařízení, o nějaké kamery, protože jsme si vlastně udělali pomocí služby Shodan.io, jsme si udělali takové review toho, čeho se týkají ty IP adresy, které na nás útočí. A zjistili jsme, že se tam velice často vyskytují, tam se dá vlastně, ten Shodan vám umožňuje zjistit, jaká služba je aktivní na té dané IP adrese. To vlastně, oni dělají skeny internetu a ukládají si jakoby banery těch služeb, které tam potkají. A z těch se dá nějakým způsobem odhadnout, co tam na tom zařízení běží. Tady třeba vidíte, je to služba, která se jmenuje H264DVR, což je konkrétní služba, která běží na některém typu těch kamer a slouží právě k jakoby vzdálenému přístupu k těm digitálním streamům, které jsou tam uložené. A tady vidíte právě, jak moc útočníků, kteří mají aktivní tuhle službu, my jsme viděli v těch našich honeypotech. A tady vidíte, že se dlouho nic nedělo, pak v květnu tady možná v rámci nějaké zkoušky toho Miraje něco proběhlo a pak to najednou vylítlo na prostě desetitisíce takovýchhle zařízeních každý den, která na nás útočily. Podobně jsou to další služby, já nebudu tady jmenovat, ale vlastně ty služby, které tady jsou, já jsem je seskupil podle toho, že měly přibližně podobný průběh toho, jak tady jakoby se objevovaly. Ale všechno jsou to služby, které jsou nějakým, tady je třeba Dahua server, což je, Dahua je zase jeden z konkrétních výrobců těch IP kamer nebo těch DVR zařízení. A zase tady vidíte prostě nějaké desetitisíce útočníků najednou, prostě takřka ze dne na den, kteří se objevili s touhletou konkrétní službou. A z toho my jsme vlastně odvozovali, že to, co na nás útočí, protože to jsou všechno služby, které se týkají buď konkrétního zařízení, nějaké kamery a podobně, anebo jsou to takové jako ROM pager a podobně, což jsou zase nějaké jako specializované třeba HTTP servery a podobně, určené právě pro ty malé krabičky. A z toho my jsme usoudili, že to teda bude něco z IoT světa. Tady vidíte ty nejčastější služby, které na těch zařízeních běžely, až tady někde, až na Apache, já nemám brýlek, nevím, jestli ukážu správně na Apache, ale tam někde přibližně by měl být Apache, který je teda jakoby už na těch větších zařízeních, ale tady většina z toho, co vidíte tady, co na nás nejvíc útočilo, to jsou prostě unikátní IP adresy s tou službou, tak to jsou právě, to je software určený pro tyhle ty malé krabičky, pro ty embedded systémy. Co je ještě zajímavější, vy pomocí služby Shodan.io se můžete podívat, kolik zařízení s danou službou na internetu oni našli jako dostupných. To znamená, vy se tady zadáte tady nějaký ten ROM pager, tu konkrétní verzi a on vám řekne, na světě jsem viděl 60 tisíc takových zařízení, nebo co tady, samozřejmě tady by jich bylo víc. A my jsme si udělali srovnání, kolik my jsme jich tady viděli jako útočících a kolik jich ten Shodan viděl, jako že tuhle tu službu na celém internetu má. No a tady jsou čísla, jsou tedy ze září, ono tím, jak po sobě ten Mirai trošku některé věci zavírá, tak se potom začaly ztrácet. Ale tady se třeba, když se podíváte sem, tak uvidíte, že u některých těch zařízení
2/3 toho, co vůbec na internetu je s touhletou službou k dispozici, tak my jsme viděli jako útočníky. To znamená, že někomu se povedlo projít 2/3 všech těch zařízení jednoho konkrétního typu a 2/3 z nich ovládnout, což je neuvěřitelné číslo a pravdě řečeno dost děsivé. Tady pak vidíte nějaké přes 30% u dalších podobných služeb. Takže to je ten Mirai. Doufám, že jsem vás aspoň trošičku vyděsila, že když se podíváte na tohleto, že si třeba teďka někteří z vás přemýšlí o tom, já tuhletu kameru mám, já jsem si ji koupil na eBay a nebylo to drahé, je to super, ale co když ona teďka někde útočí na někoho a dělá ošklivé věci. Jak jsem říkal, ty zařízení dál útočí, není tam žádná koordinace, to znamená, oni prostě útočí dál celkem jakoby hlava, nehlava, dokonce tím, že ten botnet je, nebo ten malware je jenom rezidentní v paměti, neukládá se na disk, tak když to zařízení zrestartujete, tak on vlastně zmizí. Ale tím, jak se to zase hrozně rychle šíří dál, tak on se zase za chvilku nakazí, takže to vlastně jakoby ani tvůrce toho botnetu moc netrápí, oni s tím spočítají, že se to prostě znova nakazí a i z toho důvodu prostě útočí celkem každý na každého, toho provozuje opravdu hodně. Ale to taky znamená, že my, když máme náš telnet honeypot, tak my každého toho nakaženého postupem času uvidíme. Tím, jak on se snaží to šířit dál, tak se jednou do toho našeho honeypotu trefí a my ho uvidíme. To znamená, my jsme schopní, my máme prostě k dispozici seznam IP adres, které někdy na tom telnetu útočili a pomocí tohohle toho seznamu my jsme vlastně schopní vám nějakým způsobem pomoct. A tady na té adrese, která vypadá první pohled divně, ale je to vlastně mihacked.turist.cz, najdete velice jednoduchou službu, kam přijdete, předvyplní se tam vaše IP adresa, nebo tam napíšete jinou IP adresu, IP adresu vašeho zařízení, stisknete knoflík a ukáže se vám, jestli my jsme vás v tom našem honeypotu viděli, respektive tu IP adresu, kterou jste tam zadali. Pokud jsme ji viděli, tak když jsme ji viděli poprvé, když jsme ji viděli naposled a kolikrát jsme ji viděli v mezičase útočit. To znamená, vy si podle toho můžete udělat představu, jestli náhodou to vaše zařízení, jehož IP adresu znáte, nebylo právě původcem nějakého toho útoku. Takže to bylo teďka k tomu Mirai, to bylo dejme tomu, to už se stalo, a děje se dál, tady možná ještě, doufám, že mám trošku času. My jsme, jak jsem říkal, když jsme o tomhle tom začali publikovat informace, tak se na nás obraceli lidé s tím, že takovou kameru možná mají, že je podezřelá, dělá divné věci. A tak jsme si říkali, to je super příležitost dozvědět se něco víc o tom malwareu. Takže jsme se s nimi dohodli. Prosím, jestli to jde, vezměte kameru, zabalte, pošlete nám ji poštou, my se na to podíváme. To jsme bohužel ještě nevěděli, že ten malware je pouze rezidentní v paměti, to znamená, jakmile oni to vypli, poslali nám to, my jsme to nastartovali, tak jsme tam nic nenašli. Takže to jsme zjistili, že tohle ten přístup nefunguje, takže když se to potom stalo podruhé, tak jsme byli chytřejší a už jsme si nechali poslat záznam provozu, který ta kamera měla. To znamená, co ona se pokoušela, kompletní záznam v PCAPu celé komunikace té kamery během několika třeba hodin. A tohle to jsme analyzovali a moc se nám to líbilo. Tady je, co jsme zjistili. Ta kamera má nějaký síťový provoz, který víceméně odpovídal tomu, co jsme čekali. Bylo tam spousta provozu na port 23 na prostě náhodně víceméně vybrané adresy. Tady to bylo vlastně poprvé, kdy my jsme zjistili, že se to ještě navíc týká portu 23. To jsme do té doby netušili, protože jsme neměli honeypoty na těch portech. Takže to bylo pro nás další impuls, na co se máme koukat. Potom se to ukázalo to samé i vlastně z analýzy zdrojového kódu toho botnetu ve chvíli, kdy byl jakoby uvolněný. Takže to bylo zajímavé, ale ještě zajímavější bylo sledovat, jaký je příchozí provoz na tu kameru. My jsme trošku doufali, že tam někde v tomhletom nebo tomhletom provozu uvidíme komunikaci s nějakým jakoby command and control centrem toho botnetu. To jsme tam bohužel neviděli, ale viděli jsme tam zajímavé další věci, které s Mirajem vůbec nesouvisí, ale jsou taky děsivé. A to je to, že
pokusy o připojení nebo jaký průnik do toho webového rozhraní té aplikace, protože on to zároveň ještě má navenek vystavené prostě na portu 80 HTTP rozhraní, tak to by člověka nepřekvapilo. Ty útoky se dějí všude a většinou se pokouší proniknout do nějakého WordPressu nebo něco takového, takže to ani není nic, co by jako pro tu kameru bylo zrovna jako nepříjemné. Ale mně se obzvlášť líbilo to, že tam byly vlastně největší přenos dat se udál ve chvíli, kdy tam někdo použil tohleto URL na té kameře. A když jste se podívali a zrekonstruovali jste si vlastně ta přenesená data, tak tam byla fotka z té kamery. A když jsem to sám potom vyzkoušel, tak jsem zjistil, že opravdu, byť ta kamera na tom webovém rozhraní má nějaké heslo, přihlašovací jméno, heslo, tak pokud já vlezu na tuhleto URL, tak se mě nikdo nic nezeptá, a uvidím tam prostě statický snapshot v tu chvíli, co ta kamera viděla. To znamená, stačí jenom reloadovat a prostě se můžete podívat, jak tam pán jde a otvírá si auto a nakládá kufr do auta, pak zavírá auto a odjíždí. A co je na tom zajímavé je, že jsme tam zaznamenali, já si myslím, že to bylo asi 10 IP adres, které se z celého světa postupně na tyhle ty snapshoty na té kameře koukaly a dokonce tam byla jedna brazilská, která se dělala snapshot snad každou minutu a prostě sledovala, co se na té kameře děje. Takže pokud máte doma chytrou kameru připojenou na internet, doporučuji, zkuste se na to podívat, jestli náhodou si o vás nějaký Brazilec nesbírá hezkou fotosbírku, co doma děláte. Takže tím bych jenom chtěl říct, že to, že je tam otevřený telnet s výchozím heslem, je nepříjemné, je to špatné, ale není to jenom jediná věc, která s některými těmi kamerami je špatně. Tím měla ta prezentace víceméně končit, ale to jsem si myslel ještě před týdnem, ale pak se začaly objevovat nějaké další věci, které jsem si říkal, že stojí za to, abych vám tady pověděl také, a které se dějí opravdu v tuhletu chvíli. Tam z těch grafů jste viděli, že ta aktivita na tom telnetu přece jenom zase trošičku už prostě se snižovala, ale teď, když jsem si chtěl udělat další poslední statistiky, tak jsem zjistil, že najednou tam máme zase 120 tisíc unikátních IP adres za den, což bylo prostě někdy v době, kdy ten Mirai byl nejsilnější. A když jsem se na to trošičku blíže podíval, tak jsem zjistil, že se v podstatě velká většina z nich používá úplně jiné přihlašovací údaje než předtím. A to je jenom tyhle ty dvě, jméno Enable a heslo Shell. Zajímavé. Jenom hodně předběžně, začalo to před pár dny. Zatím máme nějakých skoro 300 tisíc adres, které používají jenom tohleto. A z nich nějakých 80 tisíc jsme už viděli předtím, a tak bych očekával, že třeba jenom přidali do slovníku nějaké jiné heslo. Ale je tam nějakých 200 tisíc adres, které používají jenom tohle a my jsme je nikdy předtím neviděli. To znamená, možná, že se šíří něco dalšího, co třeba používá trošku nějaký jiný přístup, nebo jenom možná tím, že používá jiné jméno, heslo, tak se jim daří dostávat na jiná zařízení, nevím. Každopádně tohle je taky zajímavé a kdyby měl někdo nápad, z čeho by tohle mohlo pocházet, ono totiž, když zadáte na Google hledat Enable Shell, tak bohužel vám to nepomůže. A když se to snažíte hledat v kombinaci, že by to mohlo být heslo nebo jméno nebo něco, tak se dozvíte o tom, jak máte někde zadat jméno, heslo a pak napsat Enable Shell. Takže to nepomáhá, takže kdybyste někdo měli nápad, budu rád za něj. A samozřejmě my to budeme dál analyzovat. No a co teďka, ještě jako možná zajímavější novinka, co se teďka děje, a to je útok, který jste pravděpodobně o něm slyšeli, proběhl teďka víceméně po celém světě a je to útok na port 7547, kde sídlí u mnoha routerů, zvlášť DSL routerů, nějaké TR069 rozhraní, které to vlastně HTTP rozhraní používající nějaký SOAP protokol. A tam vlastně dochází, šíří se to opravdu po celém světě ve velké míře, já vám to za chvilku ukážu, a je tam, využívá se tam prostě špatná implementace k tomu, aby se spouštěl nějaký kód na dálku a instaloval malware. Tady to uvidíte, no to nebude úplně extra čitelné, a tady máte nějakou prostě SOAP obálku, v rámci konfigurace NTP serveru, místo abyste zadali adresu NTP serveru, tak mu dáte prostě příkaz vget něco, stahni si něco, udělej to spustitelným a spusť to. A ta implementace asi očividně nebude úplně správná, když to opravdu je schopné tohleto vzít a spustit.
A jakmile se to stane, tak samozřejmě to zařízení je napadené. Jak to v tuhletu chvíli vypadá? My tím, že na tom Turisu sbíráme i data z firewallů, tak my jsme schopni se na každý ten port podívat, jaká byla aktivita na tom konkrétním portu, jak moc se na něm útočilo. A v tuhletu chvíli jsme tam viděli vlastně za den přes 700 tisíc unikátních IP adres, které na ten port útočily, když předtím jich bylo třeba 50, ne 50 tisíc, ale 50 kusů za den. Zatím jsme za těch pár dní, je to asi 3 nebo 4 dny, jsme nazbírali skoro 2 miliony IP adres. Pro srovnání v tom telnetu, co se týče toho Miraje, jsme viděli něco kolem 4,5 milionu IP adres od toho někdy 1. června. Co je zajímavé, když si uděláte průnik IP adres toho Miraje a tohohle toho těch útočníků na ten soup, tak zjistíte, že ten průnik je velice malý, je necelé 4%, takže to, že v některých médiích se objevilo, že Mirai se teďka přesunul a používá něco jiného, není to pravda, s Mirajem to pravděpodobně nemá vůbec nic společného, spíš se někdo nechal inspirovat tom, že prostě, když jde někde napadat něco snadno přes telnet, tak proč by to vlastně nešlo někde jinde přes soup. Tady je porovnání s tím, jak vlastně vypadá ten Mirai, třeba co se týče i rozšíření po světě. Uvidíte, že tady ten Mirai je zdaleka nejpopulárnější, jestli to tak můžu použít to slovo, v Číně, pak teda je tady nějak Brazílie a podobně. Když se podíváte na soub, Brazílie tam opět vede, tam se jim daří, ale co je velice zajímavé, je tam 300 000 IP adres z Velké Británie. To znamená, není to, že už bychom si mohli, že to je jako exotická záležitost. Populární to bylo také v Německu, byť tam jsme o tom tak tolik útoku neviděli, ale v té Británii to skutečně dělá paseku. Zdá se, že to hlavně postihlo síť jednoho z velkých providerů, kterému to opravdu zdá se možná v podstatě vymetlo celou tu síť těch routerů, tak jak je tam měli. Takže tohle je taky velice zajímavá věc, kterou budeme do budoucna sledovat. No a co k tomu říct na závěr? Na závěr můžu říct akorát, já jsem to říkal, a nejenom já jsem to říkal, my jsme to říkali, už dlouhou dobu o tom mluvíme, že prostě ty výchozí hesla, to zabezpečení těch routerů a těch chytrých zařízení, že je to problém a že je potřeba s tím něco dělat. Konec konců proto jsme začali s tím Turisem, proto jsme začali s Omni a podobně, aby jsme s tím letím něco udělali. A bohužel se ukazuje, že to tak je, že prostě ne každý výrobce má správný jakoby přístup k té bezpečnosti a když se to smíchá s tím, že k tomu je uživatel, který tomu nerozumí, což nemůžeme od každého uživatele chtít, tak z toho prostě vznikne něco, co je problém. A zatímco ten Mirai, můžeme si říct, že za to můžou uživatele, že tam nezměnili to heslo, až na ty chudáky, kteří ani nemohli. Ale u toho sloupu, tam je to naprosto amatérská chyba toho, kdo vytvářel ten systém pro to nastavení. A pokud tam ty výrobci budou mít takovéhle díry, tak se nikdo nemůže divit tomu, že se budou na tom internetu dít takovéhle věci. Takže to je ode mě všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. A tady jenom na posledním slajdu jsem si dovolil odkaz na naší kariéru, protože nejenom do týmu Bird, ale i do týmu Turisu hledáme nové lidi a pokud by vás zajímalo, pokud byste se chtěli zabývat takovýmhle věcma a chtěli byste nám pomoct dál prostě pracovat k tomu, aby ten internet byl bezpečnější, tak se tam mrkněte, určitě tam najdete něco zajímavého a my budeme rádi, když se nám ozvete.